sedíčky, myslím si, že to vypadá dobře. Protože je úplně naplněný letadlo, jo. Ale my jsme to v pikaně přelstili a našli jsme tady sedačky s extra místama na nohy a ještě jsme tady sami. Opravovat se budu až za chvilku a teďka si jdu přečíst něco, abych věděl, kam vůbec letíme. Průšvih trochu je, že se tam píše azbuku a tu zatím ještě neumím. A bratr píše svoji první knihu hnedka vedle mě. Píšeš knihu, jo? Píšu knihu. Buďme tu v Bulharsku. Už letí taška? Yes, druhá. Druhá? Druhá. Je dobrý mít sebou nosiče, no. Jsem tak rád, že já mám ty bolavý nohy. No. Mám si to, jak teďka nemůžu mluvit. Tak jsme tady, Bulgaria, Sofia. Právě jsem se kouknul na svoji novou motorku, jo. Co měla mít najet dvě hodiny. Na těch 50, podle mě. Jendr někdo v ní jezdil v bahně asi. Vypadá dobře náhodou. Ekonová. Jdeme to poskládat. Tak už to tady staví, jo, ty skočky. Arena je v Karlových Varech. Přesně tak. Bude vyprodaný jako v Karlových Varech. To uvidím. Tak motorka poskládána. A jdeme. Tak, dobré ráno. Máme tady závodní den. Jak se cítíš? Výborně. Tak jedeme do haly. Tady se připravuje už trať a teďka se jdu mrknout do Riders Roomu, kde se kluci už převlíkají na trénink. No to tam není. Bratr si vzal tady svoji šatu totiž. Losování skupiny na trénink. Four. To vypadá, že už jsi tam připravený, co? Jeden trénink obrov nějakový. Co děláš? Něčím se boty, aby to lépe drželo. Šmirblenčičky. První trénink za tebou na nový motorce, jak se cítíš? Hora, je to trochu jiný, ale bude to fungovat. No, a takhle vypadá ta arenka. Tady tréninky probíhají. Bratr už má první za sebou, cítí se dobře, tak pohodička. Ještě dva tréninky a pak chill na hotýlek a jedeme. Milník. Got so much weight on my shoulders, enough to knock me out. My máme tady catering přímo v hale, což je super, akorát mi dali brambory s masem, to maso moc nežeru, tak jsem sežral ty brambory. A bratr tam má trénink. Tak je po tréninkách a teď si jdeme odpočinout, jak mám ve zvyku. Tady ještě mrknu. Na zvíčko, teď zvíjte, co je v tom.
Tady podle mě bydlí Baba Jaga, protože všechny líst tam a vylezla. Tamhle zalejzá, jo. No takhle je to tady krásný, no. Bývalá Bulgária, ty vole. Tak, tam se něco k večeři, hala už se zaplňuje, kluci už mají pitch party a za chvíli se renata. Mám podpis suchu, tak jsem si říkal, že si trošku pocvičím, tak já mám nějaký kličky, něco na bříško, abych nevypadl z formy a byl ready na další podmol Getfeeder, až se vrátíme. Australská hvězda Pat Bowden si tady masíruje stehenní sval. Jaká chytrá hláška? Taky si masíruju sval. Tak představovačka je zcucená. Jdeme na finálový jízdy. Tak bratr, druhý místo v finále VIP contestu. Paráda, ale Mark Vignol prostě dneska zabíjel ty turndowny. Byly hovatský. Gratulace, díky za čipku. A pauzička. A jdeme dál. The qualification round was perfect for me. I did one new trick. Everything else went pretty good, pretty stylish. So I wanna keep it stylish and safe and yeah. Takže teďka pauzička, tak řekni, jak se dělala Kvalda. Jo. Dobrý. Jestli jsem na tom neseděl, tak se to dostávám pěkně. Synchro jde s bratr s Adamem Jonesem, rockstar partička. Team.
no, ještě pozdě, ještě pět skoků. Výborný hard attack. Backflipu, samozřejmě. 9-metrová rampa. Ještě speed breaky. Cliffhanger flip. Ještě dva triky. Ukazuje to, že má jenom 8 triků z 9 momentálně, tak doufám, že se nepřepočítá. I hope he did a 9 jump to just 8. Check it, so the voice point, točky. To postral, bratr zapomněl jeden trik, zapomněl tsunami flip a při poslední triku měl být one hand indy a on zapomněl jeden trik, takže on měl jenom 8 z 9, tím pádem se můžeme rozloučit s pódiem. To je život. Fakt super čistá jízda, všechny triky protáhlý, ale když zapomeneš trik, tak prostě s tím se nedá nic dělat. No nic, tak uvidíme, co řeknou judgeové. Vlastně máme zásluhu, to se dá očekávat. Freestyle, motocross jsou prostě nervy. No, a takhle to někde dopadá. To bych chtěl vědět ty pocity. Yeah, it's very crazy. It's very dangerous. Zde byla fakt dobrá, jako ty triky byly podle mě lepší než v Kovaldě. Ale dobrá jízda. Jsme zdraví, jedeme domů z Bulharska, ty vole. Ale bedna mohla být druhá, no. No nic. Aspoň máme zajímavý vlog teďka. Do p***y, to jsem ale idiot. Jdu si vole nahrát tím, co to je, když jsem idiot smažil. Já jsem si umožrat, abych to vymazal. Výborně a s tím dneska souhlasím. No co, nic. Takže já jsem, jak jsem tam stál. Co je, když tam je 8 skoků. A teď jsem se tak do toho zapřemýšlel, že v tu chvíli úplně jako stres chvíli, jsem nevěděl co. Říkám, 8 skoků, co dělám, ty vole. Bim, double up, tsunami flip. Máme, je po finále, jo. A chcete říct, jak se dá posrat bedna na mistrovství světa? Takže zajedete super jízdu, bez chyby, ale zapomenete udělat jeden sklep! Bez chyby, úplně clean, bedna, jasná. Já si myslím, že to je úplně jedno. Hlavně, že jsou všichni zdraví a jdeme domů. Co? Jo, máš pravdu. No. Jsi tady jen má párek, jo. Can you count till 9? 1, 2, 3, 4, 5, 6. That's the problem with new generation of freestylers. I don't get it. Jestli tenhle vlog, jak přijít o bednu na mistrovství světa, nebude mít 200 komentářů a nejvíc sledovaný video u nás na YouTube kanálu. Tak už nevím, co pro vás mám víc nechystat. To prděle, no.
Měli bychom rád za... brýle, čepici a já nemám nic, jako nemohu se dělat. Ne, já jsem jen akorát závěrečnou řeč bulharskýho tripu. Praha, Smíchov, vole, reprezent. Tak co, jaký to bylo v Bulharsku? No, super. Jaká byla kalba? Pohoda, žádný hardcore. Super pohoda, žádný hardcore, tak to je asi vše z Bulharska. Čau.